Ahoj! Vítejte u nového videa knižního banketu. Tohle video je wrap-up za měsíc duben a já jsem se rozhodla ho udělat trošku netradičně. Bude to takový časozběrný dokument. Každé video ke každé knize přečtené mám v plánu natočit co nejdřív po jejím dočtení a vy potom díky tomu budete mít bezprostřední reakci. Já se vám tady nebudu moc vymlouvat na to, že si už nepamatuju, o čem to dílo bylo. Takový byl plán už od samého začátku a už dneska u své první knihy vím, že se mi to úplně nepodařilo dodržet, takže o pár vysoce zaměstnaných pracovních dnů později vám můžu představit komiksovou adaptaci slavné knihy Umění války od starého čínského mistra Sun Tzu. Autorem je irsko-řecký kreslíř Pete Katz. V této knize se rozhodl seznámit čtenáře se základními a nejdůležitějšími myšlenkami tohoto starého slavného mistra. V tomto případě jsou poznatky z toho původního umění války obaleny do jakéhosi příběhu malého chlapce, který přichází za svým učitelem, aby se od něj učil, a tento učitel mu předává moudra mistra Suna. Právě díky tomuto příběhu si tento malý chlapec může některé z těch věcí, které se dozvídá, vyzkoušet hned v praxi. Učitel se ho ptá na různé doplňující otázky a zároveň, jak si na pozadí, je tam příběh celé té vesnice, kterou napadnou banditi a jakým způsobem ten jeho mistr, jakýsi bývalý generál, poznatku mistra Suna využívá. A mnoho z těchto myšlenek předložených v knize jsou hodně hutné. I z tohoto důvodu je potřeba si na knihu vyhradit možná trochu víc času, než je u komiksu běžné. Je potřeba nad ním taky trochu přemýšlet. Autor využívá jakousi techniku na pomezí kresby tuškou, která je doplněna počítačovou grafikou. Na ty obrázky se mi moc hezky kouká. Akorát je tam spousta věcí, která je prostě poplatná tomu, aby to bylo, řekněme, uplatnitelné i u mladších čtenářů, případně pro americké publikum, které je trošku konzervativní. V podstatě nikde nezobrazuje přímé násilí a všude, kde by mohlo docházet k nějakému objevení krve, tak je tam bílá skvrna, takže vlastně žádná krev tam neteče. Tahle ta knížka je zároveň zajímavá i tím, že se snaží napodobovat starý asijský způsob vázání knih. Ovšem je to vlastně trošku takové šmečko, protože ta červená nit je krásná, je to opravdu nit, která je provrtaná, protažená skrz provrtané dírky, ale ty listy nejsou svázané a slepené. Je to v podstatě klasický paperback, na který jsou nalepené tvrdé desky a potom je to jako celek svázáno. Odpovídá to původnímu vydání knihy. Tady jenom je škoda, že si český vydavatel, vydává to tedy Dobrovský, ve spolupráci s ním jsem tu knihu i získala v edici Kontrast. A je škoda, že si tedy Dobrovský nedal záležet na tom, aby ty nitky nešly přes písmo. V původní knize se to povedlo a opravdu ty nitky jdou v mezerách mezi jednotlivými slovy. Tady je to takový, fakt je to jediný detail, který si nepohlídali. Uvnitř v knize chyby nejsou, možná dvě drobná místa, která možná unikla korektuře, taková drobná nesrovnalost, ale není to nic, co by tu knihu činilo nesrozumitelnou. Není to tedy v žádném případě vyčerpávající pojetí umění války. Ale myslím si, že je to hodně zajímavý úvod, pokud byste se do této knihy chtěli pustit a nevíte, jestli by byla pro vás. Tuhletu hezkou ilustrovanou záležitost zvládnete pročíst za méně než jeden den, i s tím, že u toho budete chvilkami zastavovat a přemýšlet. A pokud vás některé z těch myšlenek zaujmou, protože se dají vztáhnout i na jiná odvětví, než jenom na umění války, třeba na korporátní, marketingové a jiné strategie, sportovní odvětví a podobně. Tohle je prostě zajímavý úvod, když vás to zaujme, prostě si seženete celou knihu. Jednoduché. A druhou knihou, kterou jsem v dubnu dočetla, byly Trny v čase od českého autora Jana Tomeše. Přiznám se, že tohle dílo nebylo úplně to pravé pro mě. Každopádně zítra jdu na knižní klub s tímto autorem a myslím, že si radši udělám názor na tuto knihu až po tom zítřejším setkání. Teďka by se mi o tom fakt blbě mluvilo. Takže kniha je dočtená, nechávám si ji uležet, bylo to náročné a bylo toho dost. A zároveň jsem vyslal to přání, já jsem si před tím, než jsem napsal první stránku, napsal na papírek, jsem jako formuloval to přání, dal jsem ho, někam schoval a dneska si myslím, to, že ta knížka je tady, tak je toho důkazem, že ty přání se můžou plnit. Samozřejmě uvidíme, jak ten trh zareaguje, čtenáři, jak kritika,
třeba prostě řeknu, že to je nesmysl, prostě pro malé děti. Ale já to pořád věřím, že to přání se splní, celý jsem se ho přál. Ano, je to tak. I já jsem se účastnila bookclubu s autorem knihy Trny v čase, s Janem Tomešem. Mám takový dojem, že jsem byla jedna z mála z tohoto setkání, kdo z té knížky nebyl úplně odvařený. Přiznám se, že u mě je to hodně dáno tím, že silným tématem této knihy je filozofie a ezoterika. Já jsem obojí studovala. Ne přímo tedy filozofii, ale jsem absolventkou filozofické fakulty, takže určitý filozofický základ jsem prostě musela absolvovat. Co se té ezoteriky týče, prostě od nějakých 13-14 let jsem žrala věci jako astrologie, tarot a tím jsem se dostala i ke kabale, četla jsem spoustu věcí, tajemných nauk a podobně a dostala jsem se i na seminář waldorfské pedagogiky. Hrozně zajímavé na té knize je to, že každá kapitola nese jméno jednoho známého filozofa, nebo tedy i ezoterika, jak se to vezme. A i potom to jméno toho dotyčného a jeho myšlenky jsou v té konkrétní kapitole nějakým způsobem zahrnuty. Příklad, který byl pro mě hrozně silný a osobní, byla kapitola o Steinerovi, protože jeho nauka je dost spletitá a naprosto pro mě fascinující bylo, že ten autor tam má dobře, ačkoliv pravděpodobně všechno, co tam píše, nastudoval pouze z literatury. A na tom je vidět ta hrozně velká síla osobního zájmu. Hodně se mi líbila část, ve které popisuje setkání na světě knihy s Justinem Garderem. Já jsem tam byla taky, i když já tam nešla kvůli tomu Justinovi, já jsem tam šla kvůli Siri Peterson. Takže i v tomhle smyslu vzpomínky hrozně pozitivní věc. O čem ta knížka je? Protagonisté jsou tam dva. První z nich je 20-letá dívka Karolína, která studuje filozofii. Druhým je potom trošku starší mladý muž Tomáš. A tito dva se setkávají a řeší spolu různé filozofické problémy. Karolína hledá svoji matku, on jí pomáhá a zároveň hledá i sám sebe. Jdou na to přes tu filozofii a i tu ezoteriku. Moc se mi nelíbil ten závěr, protože Tomáš, který celou dobu stojí nohama pevně na zemi, v tom závěru prožije takovou transformaci, která je pro mě asi jakožto trošku znalce ezoterických směrů málo pochopitelná. Moje nižší hodnocení této knihy nesouvisí s tím, že by byla špatně napsaná, to ani v nejmenším ne. A ten příběh, ten závěr, tak jak si ho tam autor napsal, tak i když mě se nelíbí, autor je s ním spokojený, OK, on to tak chtěl, je to jeho kniha. Uměla bych si představit, že by na světě nebylo až tolik dobrá, je to takové trošku možná moc sluníčkové. Tuhle tu knihu vlastně můžu doporučit konkrétnímu publiku. A to jsou lidi, kteří budou tak zhruba o 10 let mladší než já a budou mít zhruba o těch 10 let méně zkušeností právě s filozofií a ezoterikou. Pokud spadáte do této kategorie, tak Trny v čase jsou knihou přesně pro vás. A pokud jste spíše filozoficko-ezoteričtí skeptici, tak tady v tomhle případě se moc nenajdete. Jediné, co na této knize můžete obdivovat, je její fakt uchvatná grafická podoba. A další knihou, kterou se mi v dubnu podařilo dočíst, je Jiskra v popelu. Je na tom zajímavé, že tuhle tu knížku jsem četla v podstatě na měsíc přesně před 3 lety, když to byla novinka. A už v té době vlastně vyšlo Odinovo dítě a Jiskra v popelu. A host vyhlašoval anketu, souboj, book battle mezi tým Jiskra a tým Odin. A já, i když Odinovo dítě miluju, tak stejně, já jsem tým Jiskra. No a protože nedávno vyšel 3. díl, přiznám se, že jsem ani nečetla ten 2., takže jsem si řekla, OK, tak já to vezmu úplně od začátku a znovu jsem se pustila do Jiskry v popelu. Takže příběh je mi známý, říkala jsem si, jenom si ho tak rychle prolétnu, ale mě to natolik baví, že jsem si ho opravdu vychutnala a byly tam některé niance, kterých jsem si třeba předtím nevšimla nebo mi nevadily, nebo za ty 3 roky se změnila moje čtenářská zkušenost a jo, jsou tam určitý momenty, který nechápu, ale už to nebylo tak. Nadšených 5 hvězd, stále bych řekla 5 hvězd, 4,5, tak nějak. Jedná se tedy o příběh mladého muže Eliase, který studuje na Šedosrázské akademii, aby se tam stal drsným a nemilosrdným bojovníkem. Ale on to v sobě necítí, nicméně prostě určité slabosti nesmí dávat najevo, protože by to bylo považováno za zradu a za to by byl popraven. No a do toho se na Šedosráz dostává i mladá dívka Laia, která tam ovšem je jakožto otrokyně. A na tomhletom příběhu je super to, že se střídají pohledy jeho a její. Obojí je psáno ich formou, takže to vidíme chvilku jejíma očima, chvilku jeho očima.
A to, jak to do sebe zapadá, je prostě super. Ten příběh je silný, je to dobře napsané, dobře se ty dvě dějové linky spolu protínají a prostě ty knížky, kde to do sebe zapadne, já mám hodně ráda. Tehdy, před těmi 3 lety, mi hodně vadilo, že teď hned nemůžu začít číst druhý díl. A co je výhoda? Já teď hned můžu a začínám číst druhý díl. Takže myslím, že už brzo si tady dotočím i další povídání o Plamenu v temnotě. A jak jsem slíbila, tak se také vydařilo a hned po Jiskře v popelu jsem se pustila do Plamene v temnotě. Co o této knize říct, abych neprozradila příliš mnoho, protože cokoliv řeknu, mohlo by být spoilerem pro ty z vás, kteří Jiskru v popelu ještě nečetli. V Jiskře v popelu jsme tedy měli 2 vypravěče, Eliase a Laju. Tady se k ním přidává ještě třetí, což je Helena, která je jednou z postav už toho prvního dílu. Získáváme tedy úplně nový pohled na události, které se v tomto příběhu dějí. Elia s Lajou prchají z města a chtějí zachránit Lajina bratra z vězení. Už vědí, kde se nachází, ale je to daleká cesta a budou muset využít všech možných prostředků k tomu, aby se do těch končin dostali a aby se vůbec dostali do nejstřeženějšího místa v té zemi. Do toho Helena dostává speciální úkol, protože musí tedy Eliase, kterého všichni považují za zrádce, dostat zpátky, předhodit ho králi a bude popraven a vůbec. Je to velmi takový spletenec všech možných osudů. Bohužel i přes tohleto je hlavním úkolem Eliase a Leji dostat se z bodu A do bodu B a tyhle ty knížky už jsou trošku takové okoukané. V tomto ohledu se z Plamene v temnotě trošku stává takový ten vycpávkový prostřední díl. Nicméně toto nakonec není trilogie, bude ta série mít 4 díly, takže mám trošku obavu, aby takovým dalším vycpávkovým dílem nebyla i ta 3. Je však nesmírně zajímavé pozorovat právě tu Helenu a tahle ta část toho příběhu mě na té knize bavila úplně nejvíc. Zároveň musím upozornit, že to není úplně young adult knížka, je tam hodně krutostí, zejména právě to, čím si projde Helena, je až moc a není to pro slabý povahy. Ale oproti prvnímu dílu ta knížka ztrácí ten drive a už mě až tolik nebaví. A to je možná i ten důvod, proč se teď nemůžu pořád začíst do Smrti před branami. Mám ji v plánu hned, je to ta výhoda, že můžu pokračovat, je to ten 3. díl, kvůli kterému jsem se pustila do čtení i těch předchozích dílů, ale už to prostě není, co to bývalo a obávám se, že pokud i Smrt před branami se trvá v tomto spíše pomalejším tempu, tak se z týmu Jiskra přebukuju do týmu Odin, protože Odinovo dítě prostě bylo super a bavilo mě do samého konce. A poslední dubnovou knihou byl opět komiks. Komiksem začínáme, komiksem končíme. Je to 2. díl Ality, bojového anděla, v tomto případě tedy díl nese název Smrtící anděl. Pokud mě sledujete pravidelně, asi vám došlo, že když je toto poslední komiks, tento měsíc jsem nepřečetla žádného Negimu. Za to tady mám Alitu, která vydá za asi tak 3 Negimy. Alita na konci toho prvního dílu utíká od Ida. Ido se jí ale samozřejmě pokouší najít a najde ji kde jinde, než na zápasech motorbalu, což je taková parodie na závody na kolečkových bruslích, Destruction Derby, vybíjena a všechno možné dohromady. Jsou to prostě strašně brutální závody, které probíhají právě mezi robotizovanými obyvateli tohoto světa a jde o to takový speciální míč dostat co nejrychleji přes závodní dráhu a vyřadit všechny ostatní soupeře. Alita je v tomhletom skvělá, protože prostě byla skvělá bojovnice, umí to svoje speciální bojové umění. A takže prožíváme tenhle ten příběh, je to akční podívaná. A přiznám se, že mě to hodně bavilo. Některá ta místa byla trošku možná předvídatelná, ale co je lepší oproti prvnímu dílu, je to, že už tam nejsou tak přiblblé momenty toho naivního zamilování. Alita prostě tím, co si protrpěla, čím prošla, tak se stává ještě větší tvrděčkou. A tenhle ten díl je tedy především akční, už tam není možná tolik filozofie. Každopádně za mě možná lepší, zábavnější čtení, než byl ten první díl. A protože teď už je květen, čímž přiznávám, že jsem svoji osobní výzvu neplnila úplně dobře a nepodařilo se mi natáčet
videa hned po dočtení dotyčných knížek, tak zase díky tomu vám můžu říct, že v květnu chystám o jedno video navíc. To bude video o světě knihy, který už tedy proběhl. Mám doma obrovskou kupu knih a ty vám chci představit, takže to bude takový book haul svět knihy. Pro mě je svět knihy vrcholnou událostí roku a to, že už teď týden po výplatě v podstatě nemám pomalu na jídlo, mi nevadí, protože mám doma opravdu neskutečný balík nových knih. A teď už stačí jenom, když mi dáte odběr a budete se těšit tedy na nové video, ať už audioknižní wrap-up za duben, anebo tedy nové knížky ze světa knihy. Těším se někdy příště. Ahoj!